Ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsme tu opět v Tower Defense simulátoru. Tentokrát s Danielem Hlavatým a Huťákem Sikorou. Budeme hrát tady mapu U-turn a jestli jste viděli naše video vlastně Molten Mod, tak jestli jste to viděli celý, tak dobře víte, že jsme tam nevyhráli, takže to teďka jdeme napravit. Takže už získejte prosím vás 700 a já rovnou položím militanta. Ale lidi, to se omlouvám, to se takhle sekne, jestli to vidíte taky. Je to třeba ukazuje wave 0, ještě minuta left. Takže musím počkat, když budu zpátky ve hře. Nevím, proč to načítá ty taverky a ty NPCčka tak dlouho. A jak jsem zpátky. Takhle koupím militanta. Jo, tady Huťák se stará o trapra, Kruka auta. Auto máme já, že jo? Auto má taky Daniel. No prostě to, co máte, tak se starejte o to, ale soustředěte se na to, co jsme říkali v lobíčku ještě před zapnutím nahrávání. Jo. Tohle já budu potřebovat. Jen doufám, že Tower Defense hudba není licencovaná. Já mám třeba vyplou zvuky, že? A já mám úplně celkově zvuky vyplý. Jo lidi, blíží se nám Vánoce. Tak vám řeknu, co byste, takhle, tak zkuste napsat, jestli se na to někdo koukat do komentářů. Na co budete koukat? Já už mám jasno, ráno se na prvně podívám na Sám doma. Já budu Už spát. má už Elite Abnormal. No, to je primitivka. Potom, aby to stačilo, tak Mariana prošel z Meťouch. Tak se podívám pak o Vánocích večer tam na 3 bratry na Nově. A večer to zakončím pelíškama na jedničce. Beru. To tak to budu koukat taky. Vždycky koukám. Pelíšky je taková už, no, jak to říct, nostalgie pro nás docela. Já už nebudu koukat 3. rokem. Taky To už no. to trénuju, už jsme to už trénovali, víte, že budeme dlouho vzůru na Vánoce, mrk. Tower Defense jsme hráli do 2 do rána, no, teda do 2 do 1 do rána asi. Ano, no. Mrk, my jsme trénovali. No. Sál nám prochází, to se mi nelíbí, a tady vylepším militant, tady dává větší damage. Já mám auto. On co už máme jedno, co střílí. To je dobře, moc dobře. Já ho nastavím na silnějšího. Já mám Discord a my si slyšíme. Jak jako vás můžu slyšet, že mám vykřičkovaný Discord? To máš asi rozbité. To mám, no, protože mě třeba Discord se bugnu. Dneska hrozně. Asi si řekl, ne, já tě budu štvát dneska. Jo, už tu máme i DJ. Rovnou další militanta a DJ by tam, tak by tam hodal damage. Na DJ, prosím. Šikovnej. Už jenom litra, máme všechny formy na trojce, to je velmi dobře. Je, už jdou moutni. Čas položit kruk bose. Z dalšího. Teď jdu se tačky dalšího. Jdu za tačky dalšího.
To mám už 4, jestli umím počítat. Což znamená, že 5. nám takhle sem. Pojď. A dám ho na 2, tak. Prosím 6000, pojďte. Let's go. Jo, on se taky koupil trapper, jo. Mhm. Tak já ho koupím taky. Nemáme spolu. Jo, hoši, turetka je nastavená, aby šla potom nejsilnějším. Jo. Jo, když tak trapry dávejte všechny na miniguny až, nebo na ty nejlepší miny, co budete mít. Mhm. Že by borec tak dostal damage, že přišel do minového pole. Chceš tam dát slevu náhodou? Teď ne, já teď půjdu dělat farmy. Ne. Mně se líbí, jak ta poslední trapka se jmenuje Don't try this at home. Ano lidi, neskoušejte tady dávat Po lidech házet past na trapky. neházejte po lidech ani spajky, ani C4 a prosím vás, ani ne ty, ani ty, Jo. ani past na To medvědy, řekneš. prosím vás. Řekneš, na co se můžou lidi těšit za gameplay, z jaký hry? Můžete se těšit na gameplay tady z Fortniteu. Brzo vyjde. A to bych řekl, že Daniel nechtěl slyšet. Ne, myslím něco jiného. Po Vánocích by mohl začít gameplay z GTAčka, GTA 5, Onlineu. online GTA 5 třeba. Jako už to docela starý, ale já bych docela rád, jako Ajajaj, nějaký online si zahrál. Necromancer. Já měl jenom klasickou story mode verzi. ještě k tomu kreklou. No, se stáhnu na disk a vlastně to rozbilo disk, protože od té doby nefunguje. Ani stejného na tom nebylo. To starý disk, Western Digital, starý disk. Jestli znáte tuhle značku, VD, zkrátka. Nikdo nebude znát. Huťáku, postarej se o lepšího DJ, jo, prosím tě, ho máme na maxu. Ten bude důležitý. No. Jsem zpátky, teď prosím tě to nezvedej tady. Huťa jako někdo volal, tak doufám, že to nebude zvedat a nebude rušit. Si vypni zvonění, když ti furt volaj. Teď to nezvedej. Jo, jak vidím, docela dáváme, já se... Teď nevidíte moc, já to kašlu, já tam dám tu první. To je depozit, ta tureta. To zvládne. Kolik mám wavek? 35? No ano, 35 asi. Tak a tady teď budu vylepšit z farmy. Jo, tady máme golema, moltona, no primitivka. Tak farmy na maxu, to rád vidím. A což znamená, že příští hru máme tu retu na 12 na 3 a to už jde bombičky opravdu jako. Mě zajímalo, za co zase Huták utratil, když měl vylepšit DJ. Hutáku DJ vylepši, prosím tě. Jsem jediný, kdo se křupává prsty. Taky někde, ale ne, když ho natáčíme. No to já furt co dělám.
I militanta pak dám na maxu ještě. OK. Za 7,5, protože ten je dobrý mít na maxu. Jo, potom tady jak je ten Molten. To má 35 teda levelů, kolik má ten boss? 60 000, 100 To 000? má víc. To má opravdu hodně víc, podle mě. Oni ho můžou vydávat ten update. No ale po tom updateu má víc, jak měl předtím. No jo, to jo, ale říkám, že měl ten update, že proto dává víc. Já budu muset tady vylepším kruky v té zatáčce. Bossy. Taky budou dobrý na velkém levelu. Jo, dejte nám vědět, jestli bude, no nebudete chtít, nevím jestli budete chtít, ale můžete očekávat video z nového updateu, ta TDSK z toho, teď nevím jak se jmenuje, Maria, z toho Ice něco, jak vyjde, on by měl vyjít dneska, 16. kdy to natáčíme, večer, ale to už asi nebudeme moc hrát, nikdo z nás bychom natáčeli ještě. Jak je na tom DJa? Furt na trojce. Jo, vidím, že se hezky staráte o auta. Ten Necromancer dáme v pohodě, jo. Teď jsem šetřila jsem to trochu vylepšit. Neflexy. Já na flexu nebo Tady emote, tady dal huták flex emote jménem, nebo emote jménem flex. Jo, já si koupím dalšího, tady militanta koupím, nemíňu. Pojď. Molten golem. A toho dáváme na pohodu. Tak. A já se začnu zajímat o turetu, ať máme na maxu. I když já koupím další turetku. Ještě koupím do třetí, když mají max placement 3. Nakoupil jsem nějaký tanky. Mhm. Jako jenom pár, co tady jede. Mám tady 2 turety na trojce, to je velmi dobře, to je velmi dobré. A elitní moltni nám chodí, nevím jestli chodili už dřív. A Molten Titan. To jako když začneš vylepšovat DJ. Aha, teď už začínají chodit bossové. Tady koupím menu dalšího.
chtěl bych začít Já mám nakupovat docela nějaký minigunnery. Já už nakupuju. Já už jsem taky Daniel, ty se začne starat o minigunnery, já tu mám 2 na maxu. Jo, DJ na 4, to máme pěkný. Ale Hutáku furt počkej, dej ho na maxe, ať máme ten. Ať máme největší a já začnu vylepšovat turety na maxku. To jsme dost slušně začali vymazávat. Tam tu chvíli jednu. taková mašinka, která jezdí s těma tankama. Já si třeba máme aspoň jednu nejlepší turetku. Okay. No je hrozně drahá, 56 000. Maxovaný DJ. Takže už neměníme z damage. Ten nám hrozně moc pomůže. Hutáku, prosím tě, možná až ti řeknu, tak dej slevu. Po té chvíli tam narychlo hoď slevu. Já vylepším tu na maxku. A potom zase dej ten damage. Jaké ty tanky, ty jsou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Možná o 7 tanků za sebou prostě. Slevu, prosím tě. Rychle to tam dej. A damage zase zpátky, jakmile nejrychlejš to půjde. I když... Asi tam ještě nech slevu, ale ještě to neměj. Když už tam dej asi damage, hele. Už tam dej radši damage. Ten budu potřebovat. Nebo ještě co příští waveku, jak je boss, dej tam damage zase pak. Příští waveku už. A dej damage. Jo lidi, boss se jmenuje Molten Warlord a má 132 000 HP, jak už můžete vidět. A já dávám turety na nejsilnější. Jo? Takže je to na vašich taverkách. Co to bylo? To ještě docela zajímavý. Bude, no. Máme další druhou vymaxovanou turetu. Však jo. Ale já dnes prodat tanky úplně nechci se mi ještě jako zhrást no tanky neprodávej, tanky ještě neprodávej. prodám potom něco, co by bylo On si ještě nedostal k těm tvým minigunnerům, zatím ještě nedostal k minigunnerům. Jo, to posílej, no. A teď jak ho mažeme dolů ze zemského povrchu. Když moc nebře zase stanu minigunnery.
trapry začněte prodávat. Ty už jsou nám na nic. Ty, co jsou mimo renčku, ty už nám nepomůžou traprové, tak ať získáte prachy z nich. Já jsem dal trapy tak, aby dali na druhou stranu. Tak. Ale hážu ji na Tady tu druhou, můžete což vidět, není právě ono. explodoval. A máme vyhráno Molten Warlorda. Jo, jako bylo Tada. jednoduché teď. 20 minut nám to zabralo, 750 coinů dostanete, 185 expů. Já bych řekl, že solidní zážitek. Takže já jen doufám, že jste si tohle video užili. Možná můžete v brzké době očekávat Fallen mod. Jak vypadají NPCčka, jestli hrajete taky TDS a nejste v tom moc dobrý ještě. Tak ještě dneska možná natočíme Fallena, protože všichni máme level 30 minimálně. A no, bych chtěl říct, že si ty trošku zagamblíme, ale jako ty, co já trošku tryhardil, já mám všechny skiny na taverky, co mám z tady týhle bedny. Takže koupíme tady tu, koupíme si tady Soul Solidera, protože raketýra nemám. Tak to jsou lider. Claimnem. A taky už nebudu kupovat, ta už je drahá, tady ta krabice. Ale skiny jsou to pěkný, z těch krabic opravdu pěkný. No, takže já doufám, že jste si tohle video dnešní užili a čau. Čau.